Příběh, který vám vyprávím, začal velmi nevinně. Henry Akeley mi poslal dopis. Reagoval v něm na můj novinový článek popírající existenci podivných bytostí ve Vermontu a sdělil, že má spolehlivé důkazy o tom, že v lesích, kam nikdo nechodí, skutečně žijí nestvůry. Další jeho dopisy byly plné hrůzy. Ale pak náhle došlo k úplné proměně. Čirý strach se proměnil v obdiv nad bytostmi zvenčí, které chtějí poznat lidstvo. Nakonec připojil pozvání, abych ho navštívil. Po dlouhých úvahách jsem se rozhodl, že Akeleyho navštívím. Na nádraží mě však čekal pan Noyce a oznámil mi, že můj hostitel podlehl astmatickému záchvatu a proto pro mě nemohl přijet. Nabídl mi své služby a odvezl mě do Townshendu. Tam se mnou pro neodkladnou práci rozloučil a já vstoupil do domu. Ovanul mne podivný pach, který zesílil, jakmile jsem otevřel dveře Akeleyho pracovny. Chvíli jsem kvůli zavřeným okenicím skoro nic neviděl, ale pak jakési omluvné pokašlávání nebo šepot upoutali mou pozornost ke křeslu ve vzdálenějším tmavém rohu místnosti. Přítmí jsem zahlédl bledý jas lidského obličeje a rukou. A v dalším okamžiku jsem vykročil, abych pozdravil muže, který se pokoušel promluvit. I když zde bylo světlo nepatrné, pochopil jsem, že je to můj hostitel. Studoval jsem přece mnohokrát jeho fotografie. A co se týče toho pevného, větrem ošlehaného obličeje s krátce střiženým šedivým vousem, nemohl jsem se mýlit. Když jsem se ale podíval znovu, vmísil se do mého poznání smutek s obavami, neboť ta tvář patřila muži velmi nemocnému. Cítil jsem, že za tím napjatým a nehybným, stuhlým výrazem a strnulým skelným pohledem musí být něco víc než astma. Poznal jsem, jak hrozně na něho muselo zapůsobit napětí a nedávno prožité hrůzy. Což pak by to nezlomilo kteroukoliv lidskou bytost i mladšího muže, než byl tento badatel. Podivná a náhlá úleva, jak jsem se obával, přišla příliš pozdě, než aby ho zachránila od celkového zhroucení. Bezvládné, nehybné ruce spočívající v klíně budily soucit. Měl přes sebe přehozený velký župan a kolem hlavy a vysoko ke krku si omotal jasně žlutý šál. A pak jsem pochopil, že se snažím mluvit stejným kašlavým šepotem, jakým mě zdravil. Šepotu šlo zprvu těžko rozumět, protože šedivý knír skrýval pohyb rtů a cosi v jeho zabarvení mě mátlo. Když jsem se ale soustředil, porozuměl jsem slovům. Neměl vůbec venkovský přízvuk a jeho jazyk byl snad ještě vybranější, než jsem podle dopisů mohl očekávat. Předpokládám, že jste pan Wilmart. Musíte mě omluvit, že nevstávám. Jsem nemocný, jak vám pan Noyce určitě řekl. Těší mě, že vás poznávám, pane Akeley. Ale kdybych jen tušil, že vaše nemoc je tak úporná, rozhodně bych svou návštěvu odvolal. Ale to by byla chyba, můj milý příteli. Zítra už mi bude líp. A my dva si toho musíme tolik říci. Pane Wilmarte, nemohu ani vyjádřit, jak jsem rád, že vás vidím osobně po všech těch dopisech. Máte je sebou, vidíte? Ano, přivezl jsem celý svazek spolu s fotografiemi i nahrávkou. Pan Noyce odnesl můj kufřík do haly. To je dobře, pane Wilmarte. Probereme spolu všechny moje dopisy. Obávám se ale, že dnes večer se budete muset obsloužit sám. Váš pokoj je nahoře, přímo nad mým. Dveře do koupelny uvidíte otevřené přímo naproti schodišti.
V jídelně máte nachystané občerstvení. Do jídelny se jde tam těmi dveřmi, pane Vilmarte. Ještě jednou se omlouvám a slibuji, že zítra už budu lepším hostitelem. Mohu vás ujistit, pane Eichlí, že se dokážu o sebe postarat. A mrzí mě, že vám ve vaší bezmocnosti nemohu nijak pomoci. Není třeba, abyste mi s něčím pomáhal. Já tyhle záchvaty dávno znám. Teď se ubytujte a než půjdete spát, tak se u mě na chvilku zastavte. Budu odpočívat zde. Možná tu budu spát celou noc, což často dělám. Ráno mi bude mnohem lépe. Jistě si uvědomujete, o jakou úžasnou věc se tu jedná. Nám, stejně jako jen několika málo lidem na zemi, se otevře propast času a prostoru a znalostí mimo veškerou koncepci lidského vědění a filozofie. Je to oslňující představa. Spojení s ohromným vnějším kosmem a přiblížení se k propastným tajemstvím nekonečna. Pane Vilmarte, já věřím, že s jejich pomocí mi bude umožněno pohybovat se v čase dopředu i zpět a skutečně vidět a cítit, jak vypadala Země v minulých epochách a jaká bude v těch budoucích. Nedovedete si představit, na jaký stupeň ty bytosti dovedly vědu. Neexistuje nic, co by nedokázali s myslí a tělem živého organismu. Vy tedy věříte, že navštívíte jiné planety a jiné hvězdy, pane Eichlí? Věřím v to pevně, pane Vilmarte. Nejprve chci poznat Jugot. Je to zvláštní temná oběžnice na samém okraji sluneční soustavy. Naším astronomům zatím neznámá. Ano, o tom jste mi, pane Eichlí, už psal. Až přijde čas, milý Vilmarte, cizinci nasměrují proud myšlenek k nám a způsobí, že planeta bude objevena. Na Jugotu jsou veliká města. Jsou to řady terasovitých věží postavených z černého kamene, stejného jako byl ten kus, který jsem se vám snažil poslat. Přišel z Jugotu. Slunce tam nesvítí o nic víc než hvězda. Ale oni nepotřebují světlo. Mají jiné, jemné smysly a v jejich velkých domech a chrámech nejsou okna. Světlo jim dokonce ubližuje, pane Vilmarte. Překáží jim a mate je, protože v černém kosmu, mimo čas a prostor, odkud původně přišli, světlo není. Taková výprava stojí bez pochyby za to, aby člověk kvůli tomu riskoval život, duši i rozum. Návštěva Jugotu by přivedla k šílenství pouze slabocha. Smolně černé řeky, plynoucí pod mysteriózními kyklopskými mosty, postavenými starší rasou, která vyhynula a byla zapomenuta dřív, než cizinci přišli na Jugot z nekonečné prázdnoty, musí ze statečného člověka učinit Danta nebo Poa, pokud by zůstal při smyslech tak dlouho, aby pak mohl vyprávět, co viděl. Úplně černý svět musí být pro lidského tvora hrůzný, pane Eichlí. Ne, pane Vilmarte. Ujišťuji vás, že temný svět zahrad a měst bez oken vůbec není hrůzný. To jenom nám se tak jeví. A je pravděpodobné, že stejně hrůzný připadal náš svět jim, když ho poprvé zkoumali. Byli zde totiž dávno před lidstvem. A byli také uvnitř země. Existují vchody, o kterých lidé nemají ponětí. A některé jsou přímo tady, ve Vermontských kopcích. Mohu vás ujistit, pane Vilmarte, že tam dole jsou veliké světy, plné neznámého života. Ale o tom budeme mluvit později. Teď si musíte vybalit zavazadla a něco sníst.
Ještě než odejdete do vašeho pokoje, mohl byste z kufříku vytáhnout dopisy, snímky a nahrávku? Moc vás o to prosím. Položte mi ty věci tady na stůl. Chtěl bych si je před naším rozhovorem utřídit. Pomalu jsem se otočil, abych hostitele uposlechl. Zašel jsem pro kufřík, vytáhl z něj žádané předměty, položil je na stůl a nakonec jsem vyšel do přiděleného pokoje. Stále jsem měl na paměti otisky stop na cestě, takže Eikliho šeptaný proslov na mě zapůsobil podivně. A důvěrný tón, s jakým mluvil o neznámém světě, o cizím Jugotu, mi naháněl husí kůži. Bylo mi Eikliho líto, ale musím přiznat, že jeho chraplavý šepot ve mně budil jak soucit, tak odpor. Kdyby jen o Jugotu a jeho černých tajemstvích nemluvil s takovým uspokojením. Můj pokoj byl velmi příjemný a hezky zařízený, zcela bez zápachu plísně a zneklidňujícího pocitu vibrace. Odložil jsem kufřík a znovu sestoupil dolů, abych se najedl. Jídelna byla hned vedle pracovny. Na stole mě očekávala hojnost obložených chlebů, sušenek a sýra a termoska s hrníčkem svědčili, že na horkou kávu se také nezapomnělo. Po dobrém jídle jsem si nalil plný šálek, ale zjistil jsem, že v tomto bodě došlo ke kulinářskému omylu. Hned první lžička prozradila nepříjemně trpkou chuť, takže jsem si víc nevzal. Při jídle jsem myslel na Eikliho, sedícího vedle v temném pokoji. Dokonce jsem za ním zašel, abych se s ním o svačinu rozdělil, ale zašeptal, že zatím jíst nemůže. Později, než půjde spát, si prý vezme trochu slazeného mléka. Po jídle jsem trval na tom, že talíře uklidím a umyji v dřezu a při té příležitosti jsem vylil kávu, kterou jsem nemohl pozřít. Pak jsem se vrátil do pracovny, přitáhl si židli k hostiteli a připravil se na rozhovor. Dopisy, snímky a nahrávka byly stále na velkém stole uprostřed místnosti, ale zatím jsme si jich nevšímali. Brzy jsem zapomněl na nepříjemný pach a zvláštní dojem vibrací. Říkal jsem, že v Eikliho dopisech, zejména v tom druhém a nejobjemnějším, byly věci, které bych se neodvážil citovat a vůbec svěřit papíru. Podobnou opatrnost vyžadují snad s ještě větší naléhavostí zprávy, které jsem vyslechl v tom temném pokoji mezi osamělými strašidelnými kopci. Nemohu ani naznačit, jaké kosmické hrůzy přede mnou rozestřel ten šeptavý hlas. Eikli dospěl už dřív k hrůzným poznatkům, ale to, co se dozvěděl od té doby, kdy uzavřel pakt s cizinci, by zdravý rozum nesnesl. Dokonce i teď odmítám uvěřit, co mi říkal o zákonitostech nekonečna a o hrozivém postavení nám známého kosmu s jeho prostorem a časem v nekonečném řetězci atomů, které se skládají v kosmos stvořený křivkami úhly a hmotnou a polohmotnou elektronovou organizací. Nikdy nebyl příčetný člověk tak nebezpečně blízko tajemství soucna. Nikdy nebyl organický mozek blíže celkovému zničení v chaosu, který se vymyká veškeré formě, síle a symetrii. Dozvěděl jsem se, proč polovina tehdejších hvězd vzplanula. Domýšlel jsem se z narážek, při kterých se můj informátor plaše odmlčel, tajemství, která skrývají Magellanova mračna a kulovité mlhoviny a černou pravdu, kterou halí nesmrtelná alegorie Tao. Eikli jednoduše odkryl podstatu, i když ne původ, a mně se dělalo nevolno, když jsem se dozvěděl o monstrózním jaderném chaosu vládnoucím mimo zakřivený vesmír. Bylo šokující, jak se nejodpornější tajemné mýty vyjasňovaly konkrétními pojmy a jak jejich chladná, morbidní nenávist předčila i ty nejsmělejší dohady starověkých a středověkých mystiků. Nevyhnutelně jsem docházel k přesvědčení, že ti, kteří si první začali šeptat prokleté báje,
se museli setkat s Eiklyho cizinci a snad i navštívit kosmické říše, jak teď zamýšlel i Eikly. Vyprávěl mi o černém kameni a jeho významu a já byl rád, že se ke mně kámen nedostal. Mé dohady o tom, co hieroglyfy znamenají, byly až příliš správné. Přesto se zdálo, že Eikly je teď úplně smířený s celým tím ďábelským systémem, na který narazil. Smířený a dychtivý dál zkoumat hrozivou propast. Zajímalo mě, s jakými bytostmi mluvil od té doby, co psal naposledy. A jestli je hodně z nich podobno lidem, jako ten první vyslanec, o kterém se zmiňoval. Napětí v mé hlavě nesnesitelně stoupalo. Já spřádal nejdivočejší teorie o podivném vytrvalém zápachu a vnitřních vibracích, které ve stemnělé místnosti panovaly. Snášel se večer a když jsem si připomněl, co mi Eikly o předchozích nocích psal, zachvěl jsem se při pomyšlení, že nebude svítit měsíc. Stejně tak se mi nelíbilo, jak je farma usazena v závětří obrovského zalesněného svahu, který stoupal k neviditelnému hřebeni Dark Mountain. S Eiklyho svolením jsem rozsvítil malou petrolejovou lampu, stáhl knot a postavil ji na vzdálenou knihovnu. V zápětí jsem však zalitoval, že jsem to udělal, protože napjatý, nehybný obličej a apatické ruce mého hostitele ve světle lampy vypadaly hrozně nepřirozeně a mrtvolně. Zdálo se, že Eikly je skoro neschopný pohybu, ačkoliv jsem viděl, jak občas prkeně přikývne. Po tom, co mi řekl, jsem si stěží dokázal představit, jaká větší tajemství si nechává na zítřek. Přinejmenším to znamenalo, že příští den bude hlavním tématem jeho odlet na Jugot a dál. Ano, pane Vilmarte, zítra probereme můj odlet na Jugot a zároveň probereme možnost vaší spoluúčasti. Ale to ne, to ne! Nedokážete si představit, jakou mám hrůzu už jen při představě kosmického cestování. Pane Eikly, to nepřipadá v úvahu. Mohu vás ujistit, pane Vilmarte, že lidská bytost může uskutečnit zdánlivě nemožný let mezi hvězdnou prázdnotou. Ostatně lidské bytosti už takovou cestu několikrát provedly. Cestu totiž nevykonává celé lidské tělo. Skvělé chirurgické, biologické, chemické a technické znalosti cizinců našly způsob, jak přepravovat lidské mozky bez tělesných schránek. Mám tomu rozumět tak, že do kosmu se vydává pouze část našeho těla? Ano, pane Vilmarte. Existuje bezpečný způsob, jak extrahovat mozek a jak udržet organické zbytky naživu bez jeho přítomnosti. Holá, kompaktní mozková hmota se pak ponoří do fluida, kterým se naplní vzduchotěsný válec vyrobený z kovu, jenž se těží na Jugotu. Elektrody zavedené dovnitř jsou schopny za pomoci složitých přístrojů nahradit tři životní funkce – zrak, sluch a řeč. Pro naše okřídlené cizince je pak snadné přepravovat vesmírem válce s mozkem bez poškození. Ale pane Eikly, já nedovolím, aby... Nepřerušujte mě a nechte si všechno vysvětlit, pane Vilmarte. Na každé planetě osídlené jejich civilizací mají dostatek přístrojů vhodných k napojení na uvězněný mozek, takže po menších úpravách mohou tyto cestující inteligence žít plným smyslovým životem. Je to stejně prosté, jako vzít fonografický záznam a přehrát ho kdekoliv, kde je k dispozici fonograf. O úspěchu nemusíte mít žádné pochyby, pane Vilmarte. Tehdy poprvé se jedna z netečných, neužitečných rukou zdvihla a stuha ukázala na vysokou polici u vzdálenější stěny pokoje. Tam v úhledné řadě stálo více než tucet kovových válců, kterých jsem si dříve nevšiml.
byly asi stopu vysoké a na přední straně měly tři zvláštní zdířky posazené do rovnoramenného trojúhelníku. Jeden z nich byl dvěma zdířkami napojen na pár podivně vyhlížejících přístrojů, které stály v pozadí. O jejich účelu mi nemusel nikdo nic říkat. Zachvěl jsem se jako v zimnici. Pak jsem uviděl, že ruka ukazuje do bližšího rohu, kde byly nakupeny složité přístroje se šňůrami a zástrčkami, některé podobné těm dvěma zařízením na polici za válci. Jsou tam čtyři druhy přístrojů, pane Vilmarte. Čtyři druhy, u každého tři funkce, dohromady 12 kusů. Vidíte, že existují čtyři odlišné druhy bytostí, které jsou skryty ve válcích nahoře. Tři lidé, šest houbovitých bytostí z Neptunu, zbytek jsou bytosti z jeskyní, obzvláště zajímavé temné hvězdy daleko za galaxií. Vezměte ty tři přístroje, na které ukazuji, a postavte je na stůl. No tak, pane Vilmarte, válce s mým jménem si nevšímejte. Postavte na stůl ten vysoký přístroj se dvěma skleněnými čočkami vpředu, pak vemte krabici s elektronkami a rezonanční deskou. A teď ten s kovovým diskem nahoře. A pak běžte pro válec s nálepkou B67. Dneška nevím, proč jsem ty sýpavé příkazy poslouchal jako otrok. Ta mechanická maškaráda vypadala jako typický vrtoch bláznivého vynálezce a vědce. Ale právě ona udeřila na strunu pochybnosti, kterou nerozechvěla ani předchozí debata. Tomu, co mi šepot předestíral, člověk vůbec nemohl uvěřit. Jak se má mysl zmítala ve zmatku? Uvědomil jsem si skřípot a bzučení vycházející ze tří přístrojů napojených na válec. Zvuky brzy utichly a přístroj s elektronkami a rezonanční deskou začal mluvit. A to s takovým důrazem a inteligencí, že mě nenechal na pochybách, že ten, kdo promluvil, je skutečně mezi námi a pozoruje nás. Pane Vilmarte, doufám, že vás neděsím. Ne. Jsem lidská bytost jako vy. I když mé stále živé tělo teď odpočívá v bezpečí v Round Hill, asi 1,5 míle východně odtud. Jsem zde s vámi. Můj mozek je v tomto válci a já vidím, slyším a mluvím pomocí elektronických vibrátorů. Ach tak. Za týden budu putovat prázdnotou, jak jsem učinil již mnohokrát. A doufám, že se budu těšit ze společnosti pana Akeleyho. Stejně tak doufám ve vaši přítomnost. Prosím. Znám vás totiž od vidění a podle pověsti a sledoval jsem vaši korespondenci s přítelem Akeleym. Ach tak. Jsem samozřejmě jedním ze spojenců cizinců, kteří navštívili naši planetu. Poprvé jsem je potkal v Himálajích a různě jsem jim pomáhal. Na oplátku mi umožnili zažít něco, co pozná jen málo lidí. Můj mozek byl oddělen od těla tak zručně, že by bylo velmi hrubé říkat tomu chirurgická operace. Cizinci mají metody, které tyto operace činí snadnými a tělo nestárne, když je mozek oddělen. Doufám z celého srdce, že se rozhodnete cestovat s panem Akeleym a se mnou. Ale já... Myslím, že pan Noyes půjde s námi také. To je ten člověk, který vás sem přivezl. Je jedním z nás už roky. Předpokládám, že jste jeho hlas poznal na nahrávce, kterou vám pan Akeley poslal. Ovšem. Takže, pane Vilmarte, nechám vše na vás. Není čeho se bát. Všechny přechody jsou bezbolestné a je spousta radovánek i v plně mechanizovaném vnímání. A teď, jestli vám to nevadí, mohli bychom naši schůzku přerušit do zítřka. Dobrou noc. Dobrou noc. Otočte spínači doleva. Nezáleží na pořadí, mohl byste ale nechat nakonec přístroj s čočkami. Ano.
Dobrou noc, pane Eikli. Dobře se o našeho hosta starejte. Jste s těmi spínači připraven? Ano. To bylo všechno. Mechanicky jsem uposlechl a vypnul všechny tři spínače, omámený vším, co se tu dělo. Hlava se mi točila, zatímco jsem naslouchal Eikliho šeptavému hlasu, který mi sděloval, že mohu aparáty nechat na stole tak, jak jsou. Nijak nekomentoval, co se právě odehrálo, a popravdě řečeno, žádný komentář by nepronikl do mé rozbouřené mysli. Slyšel jsem, jak mi říká, že si mohu do pokoje vzít lampu, a vyvodil jsem z toho, že si přeje odpočívat. Byl už čas, neboť odpolední a večerní diskuse by vyčerpala i silného muže. Stále omámený popřál jsem hostiteli dobrou noc a odešel s lampou nahoru. Byl jsem rád, že už jsem venku z pracovny plné puchu a neurčitého chvění, i když jsem se vůbec nezbavil strašného pocitu nebezpečí, hrůzy a kosmické abnormality, které ve mně vyvolávaly úvahy o místě, kde jsem se ocitl, a silách, se kterými jsem se setkal. Divoký osamělý kraj, černé zalesněné kopce tyčící se blízko u domu, stopy na cestě, nemocný, nehybný, šeptající muž ve tmě, ďábelské válce a přístroje a navíc pozvání k podivné operaci a ještě podivnějšímu cestování. To vše tak nové a nečekané na mě zaútočilo spojenými silami, podkopávalo mou vůli a téměř zničilo mou fyzickou sílu. Thank you.